První otázka z chatu, kolik má drda brat? Typu je 3, takže špatná odpověď. My eyes! Ty vole, teď víte, jak působil ten fosforový útok v The Line, ty vole. Serveru Games.cz se vám hlásí 87. podcast Fight Club alias Klub rváčů. Dneska jsme tady v polotradiční sestavě, která se možná ještě v průběhu obmění. Nicméně po mý levici sedí Martin Bach. Čau, Martine. Čau. My se ještě dostaneme. Po mý pravici sedí Petr Poláček. Čau, Nazdem. Petře. Vy jste ho možná nepoznali, možná jste si říkali, že tady sedí Johnny Depp, ale ne, je to skutečně náš šéfredaktor Petr Poláček. A jako host je tady Honza Olejník. Čau. Ahoj. Který ho možná doplní ještě jeho takový soudruh ve zbrani. Určitě už jede. Určitě už jede Karel Drda, aby jsme si s oběma chlapcema, nevím, jestli teda Karel, můžeme říkat chlapec, ale dejme tomu, aby jsme si s nima popovídali o onlineovce Secret World a ještě teda počkáme na toho Karla, jestli dorazí. No a než se tohle stane a než se stanou ještě, respektive než se dostaneme k spoustě dalších témat, tak nejdřív zmíníme takový ty důležitý události na Games a tou nejdůležitější asi je, že Martin slaví narozeniny. Můžu tě tady takhle napráskat, doť, aby jsme ti mohli oficiálně popřát a přežil, si připít tady. My už se tady na to klepem. Tak na zdraví. Tak, čau. Tak na zdraví. Oči pičo. Tak a opatrně, ať moc nenafuníme nebo nenaprskáme. Po případě nenablijeme po páté sklence. Ježíš, oni to všichni nechali, ty vole. Jo, to se mělo exovat, to se neřekli. No jistě. No, ty tak vole. Počkej, tak ježišmarja. A teď to bude veselý. Prej čtyřicátiny, ty vole. A, třicátiny. A prosím vás, milí čtenáři a posluchači, který se teďka na streamu a na chatu, tak, vy máte totiž hrozně důležitý úkol. A to je vymyslet nějakou chlastací hru pro nás tady, aby jsme měli něco ve stylu, jako když se něco stane, takže bychom si měli dát panáka. Už tady byl takový návrh, jako třeba když Karel teda řekne sprostý slovo, což jsme teda si uvědomili, že to bychom se asi nedoplatili na tom alkoholu a bohu, jak by to celý dopadlo, ale když vás napadne něco hrozně vtipného a praktického a bude to pro nás dobrá záminka si tady zase jako trošku cvaknout, tak jsem s tím do chatu. No. Jakoby, panák, to už tady taky padlo. Ale... Jakoby a prostě, hele, to, tolik chlastu tady nemáme, jako musí na to stačit tady ta flaška. No a teď, když jsme si teda oznámili tu největší událost, tak druhá největší událost je, že se Petr ostříhal, to už je teda jasný, to tady nemusíme nějak zásadně rozvádět. Já nejsem Petr, já jsem Pepa z Depa. Ani budu říkat Johnny. A já jsem si tady pak do scénáře napsal, že bych chtěl rozjet takovou velkou kampaň, zatlačit tady na Johnnyho, aby nebanoval novou identitu na našich fórech šívanýho korektora, protože to je první troll, který mě fakt baví na našich fórech a hrozně bych chtěl, aby tam fungoval. Mě ne. Takže jako, já udělám petici a... Udělej, ale máš smůlu. Já ho nebanoval. Jo? To byl první řadě, to byl asi Aleš s pravděpodobností. Tak to ještě musím zatlačit na Aleše. Všechno má svou míru. Jo? Ne, já si myslím, že opravovat, mně to přijde hrozně vtipný. Ne, jako, ano, a prakticky. Vtipný je to poprvý, po druhý, v momentě, kdy prostě vidíš, že to je... Nalej si a bude ti to v momentě, kdy je to obyčejný trolling a jako on ti opravuje příspěvky, které jsou... Zjevně nejsou psaný s důrazem na to, aby byly jako gramaticky správně. A já to nebyl jako nějaký útok, mě to přijde jako taková dobrá služba, víš? Ne, já bych mu platil tohle za to. Tohle už není služba. Jako. Když tě upozorní, tohle už je trolling. Jako. Fakt, když to píše v každý diskuzi a opravdu ti každý příspěvek, tak je to prostě otravný a ničí to tu diskuzi úplně stejně, jak dementní, náš rezidentní dement, jiný troll, že jo, který zase nezná míru a prostě je schopný narvat Skyrim všude, přestože předtím jako... v té diskuzi to drží na té hraně, jak si říkám, tak ten člověk asi už teda jako dospěl a pak tam ten Skyrim prostě hodí a já ho musím zabenovat, i když nechci. Jo. To chápu a já si nemůžu prostě pomoct. Já, jestli nějaký nacisty snesu, tak to jsou grammar nacisti, jako gramatický nacisti. Ale dobře, Petře, Johnny, jsem chtěl říct, posuneme se k poslednímu, co jsem tady vypsal, nevím, jestli už teďka to chcete nějak rozebírat, ale blíží se nám Gamescom. Ještě to schováme. Jako pojedeme na Gamescom, ale ještě neznáme konkrétní. Jako detaily, plány a tak, dobře. Takže vytvořil jsem na Facebooku jako event gamescomácký, takže kdo chcete, tak se tam můžete jako přihlásit, jakože tam třeba pojedete
A když uvidíme, že nás tam bude prostě nějak víc, tak třeba tak pak můžeme dát vlastně nějakou tý. Hospodu nebo prostě něco takového. To byl vlastně, vlastně hlavní účel toho, proč tam ten, proč tam ta událost je. Takže opíce, když jako se tam přihlašte a je to jako orientačně, chceme jenom vědět, jestli tam uděláme někdo začná vyjede. Co kdybychom, co, složte se na drdu, jestli složíte dost peněz, tak Karel pojede s náma. A bude jako váš průvodce. Ale tam nedoufám, že ne v jednom vozidle, doufám. To je jedno, vlakem ho pošlem, to je úplně fuk. Ale každopádně, když vlakem nepojede. To, to uděláme, tyjo, protože Karel tam chce jet. Takže náš donátorský program momentálně se přetransformoval na pošlete drdu do... Tohle je čistě prostě jako sbírka na Karla. A on pak bude váš průvodce, on pak bude chodit, on umí dobře německy, že jo? Tak, přesně učené. Tak. A má hlavně najetou tu gestikulaci. Tu gestikulaci, takovou. To je hrozně důležitý. A ten takový ten folklor, bych řekl, prostě tu tradiční historii a tak dále. Tak to tu, je... tu zvládá levou přední, jako vyloženě. A někdy pravou. Někdy pravou. Jasně. Podle toho, kterou má volnou. Jasně. No tak to je určitě krásný projekt, který doufám, že teda podpoříte. A my konečně se posuneme na naše témata, které tady máme. A to první, tím vlastně navazujeme, to už jsme dlouho neudělali, ale u tohohle tématu to udělat musíme, navazujeme na diskuzi z minula, protože minule jsme se bavili o té nové konzoli Ouya, případně Ouyo, jsme trošku zatýzovali naší soutěž, a byli jsme poměrně dost pozitivní, já se k tomu úplně přiznám, já jsem byl možná takový nejpozitivnější, já jsem idealista, já jsem optimista, idealista a já mám rád takový jako nadšenský projekty a na mě to hlavně působilo sympaticky, že mě to ani neponoukalo k tomuto studovat nějak zevrubně, což ale byla chyba určitě, nebo je to chyba, je chyba s, důvěřovat a neprověřovat. Na druhou stranu jsem jim prachy neposlal, takže já neříkám, že jim důvěřu. Nicméně Martin si tady tu práci dal s tím, že si tam prověřil trošku, co to jsou za lidi, udělal si takový kádrový posudek, napsal si o tom článek, který vyšel na Games, viď? No. A byl dost teda, když jsem si ho čet, tak jsem ho moc nerozuměl, ale přišel mi takový hodně... Moc jsem ho nerozuměl, ale bylo to dobré. Práva byla jednoznačná. Jako, tam spoustu cizích slov. Víš, co se říká, jako, že optimista je vlastně jako pesimista bez, s nedostatkem informací, že jo? Jako, to je jako úplně přesně sedí. To je taky hezká definice. Ne, jako, já tak jsem, co za informace si získal, ale jako by to nebylo nic, jako, já jsem jako nikde nezjišťoval nic exkluzivního nebo takhle, prostě jenom jsem... Prošel po netu. Neskazuj se dopředu. Prošel jsem po netu, co, co prostě za lidi je zatím jakoby co je s tím spojovaný, jak moc jsou s tím spojovaný, jakoby v kontrastu s tím, jak to působí, jako jak to působí to, že prostě třeba Ed Fries je konzultant a všude se psalo, že prostě tenhle ten člověk se na tom fakt jakoby podílí a když jsem se podíval na jeho LinkedIn profil, tak on tam má asi 23 společností, pro který tímhle způsobem dělá, což si myslím, že jsou konzultace typu hele, Ede, jako myslíš, že je to dobrý, jako a on mailem pošle, ale jo, dobrý, jako, víš, jako, že určitě se nám to nepodílí prostě nějak moc aktivně. A mě, jako, já jsem byl jako pesimista dost k celému tomu projektu už od začátku, nějak se mi to prostě nezdálo. A nebyl jsi sám nám tady čtenáři. A tyhle věci mě prostě fakt jenom jakoby utvrdili, že ty lidi, kteří prostě dělají, vlastně přispívají prostě na tenhle ten projekt, tak to dělají prostě spíš z idealismu a z toho, že prostě se jim jakoby líbí ten nápad, aniž by se prostě zamysleli nad tím, že vyhazují ty peníze podle mě prostě z okna. Jo? Takže to je jakoby názor, který jsem se snažil tím článkem prostě nějak jakoby vysvětlit a je tam, vytáhl jsem nějaký prostě rozhovory, který třeba dával šéf toho projektu Pandora, což byl takový taky open handheld, na který si každý mohl jakoby hackovat a dělat si s ním, co chce a tak. A on jakoby ku podivu to nekritizoval z toho pohledu, jakože je to špatný nápad nebo tak, přestože už měl zkušenosti s tím, že jako ten jeho projekt tak úplně jako nevyšel, ale kritizoval to z toho pohledu, že prostě není možný stanovit cenu toho produktu ještě předtím, než ho začneš prostě vyrábět. Říkal tam a z vlastních zkušeností říkal prostě, jak probíhá to vyjednávání s těma čínskýma továrnama a že vlastně ty ceny těch komponent jsou prostě nastavený podle toho, nebo respektive ty ceny komponent nastavuje zájem těch velkých firm. To znamená, takhle malá firma si nemůže vyjednat výrazně nižší cenu, než, nebo jakkoliv hýbat s tou cenou. Prostě to je stanovený tím, jak vyjednávají ty velké firmy. Že jo?
A psal tam spoustu prostě nebezpečí, jako typu zdraží vám jedna komponenta kvůli tomu, že někde vyhoří továrna a v tu chvíli prostě takováhle malá firma je v čoudu, jo? Když bude najednou každou konzoli prostě prodávat, já nevím, ze 30-dolarovou ztrátou, jo? Nebo něco takového. Takže jakoby tohle to tam, říkal tam jednu zajímavou myšlenku, kterou jsem teda v tom článku nějak nerozvíjel, jsem nechtěl, aby se to nějak rozteklo, ale říkal tam, že si myslí, že to, že změní ten distribuční systém těch her a že si myslí, že to bude na předplatný nakonec. Že jako jestli to dodělají, takže prostě bude tam nějaký stabilní předplatný, protože oni si budou muset zajistit cash flow na to, aby prostě mohli dál fungovat. Takže to byla jako takový zajímavý postřeh, který, já jsem se v tom článku jako nechtěl věnovat věcem jako jak se budou ovládat ty hry, které jsou pro dotykové telefony, jak bude fungovat distribuce těch her a takhle. Spíš ten článek byl fakt jako o tom, jestli ten projekt jako, jestli je, jak moc velká je šance, že ten projekt vznikne. Mm-hmm. Honzo, tebe jsme tady minule neměli, máš na UU nějaký názor, který bys tady, nebo respektive, jestli máš nějaký názor na ní, tak teď je ten prostor, kde můžeš ventilovat svobodně a... Jasně, já v podstatě, když jsem poprvé viděl tenhle ten nápad, tak mně se to líbilo. Mně se líbí prostě koncept takhle levní konzole, ale chápu jakoby tu pointu toho článku, je to prostě o tom lidi na Kickstarteru, zamyslete se nad tím, do čeho ty prachy sypete. Já osobně bych do toho ty peníze dopředu asi nedal, protože prostě je to riziková investice. A ty máš tablet, viď, který ti tady teď ničí, teda Johnny. Je to pravda, na druhou stranu UJA, pokud by měla skutečně být za tu avizovanou cenu $99, tak je to pořád mnohem levnější než tenhle ten tablet, který sice má USBčko, dá se do něj připojit PlayStationový ovladač, dá se na tom zahrát prostě Max Payne, má to HDMIčko a tak dále, takže jakoby ta konzole to je, dá se to připojit na televizi, ale ta cena je prostě nesrovnatelná. Na druhou stranu mně se hrozně líbí projekty, jako jsou Raspberry Pi nebo Arduino a tak dále, prostě malý motherboardy, které jsou prostě otevřený komunitě, která si s nima může dělat, co chce. Ale když se v podstatě vezmou jakoby zkušenosti toho týmu, který je za tou újou, cena toho hardwareu a tak dále, tak stačí prostě trošku googlování a člověk dojde k tomu, že prostě ten projekt je opravdu do značné míry nereálný. Ono, když se podíváš, sorry, jo, když tě přeruším, když se podíváš jako na to, jaký projekty fakt hodně uspěly na Kickstarteru, tak třeba takový ty smart hodinky, co tam byly, tak tam fakt prostě, nebo jsou dvě možnosti, buď ukážeš už ten hotový produkt, mám něco hotového a chybí mi nějaký kousek k tomu, abych to dostal mezi lidi, jako to udělali tyhle ty lidi s těma hodinkama, a nebo prostě seš známý jméno tak, a seš na něco úplně novýho a v tu chvíli nemusíš mít nic, protože lidi za tebou vidějí ty zkušenosti a věří ti, jo. A UJA vlastně není ani jedno z toho, oni prostě ani nic nemají, ani ty lidi prostě nemají zkušenosti s tím, s tou výrobou té konzole. Já ještě řeknu jednu takovou historku, když jsme byli za tím Fargem s Pavlem, tak jsme tam měli jakoby jednu takovou v uvozovkách jako provokativní otázku, jestli si jako myslí, nebo jestli si nemyslí, že tou pozorností, kterou on získává na Kickstarteru, tak že si nezabíjí ty malý projekty, to, o čem jsme se tady kolikrát jako bavili. A to byl jediný okamžik, kdy jako on se trošku jako nasral, když prostě on říká, jako to prostě není moje vina, jako zatím, že já jsem dostal ty prachy na Kickstarteru, je to, že já 20 let dělám v téhle branži a že už mám něco za sebou a lidi mi prostě věřejí. Jo, a jako, jo, tak mi dali prostě peníze. Jako, když jsem člověk, který nedělal nic a který se před půl rokem rozhodl, že bude dělat hru, tak mi samozřejmě asi nikdo nic nedá. Jako. Hele, a teď si vem, že to, co podle mě u té UI taky fungovalo, a to proč třeba i já jsem jakoby neměl tendenci si to nějak zkoumat dál, proč jsem si řekl, že to za mě udělali tady tyhle ty lidi, jako Fargo, jako Mechner, který se tam prostě objevili, byli citovaní, že prostě UI podporou nějakým způsobem. Samozřejmě byla to podpora typu Noč, že jo, tím se Minecraftu zjeřek. Jestli se vám to povede, tak na to něco tak na to udělám možná Minecraft, možná no. Se samozřejmě použili tak, aby to, že to vyznělo jinak. Ale... A ta ženská pak chodila a říkala, bude na to Minecraft. No jasně. V několika rozhovorech jako řekla, bude na to Minecraft. Protože Fargo a tak dál jsou stejní jakoby nadšenci pro ideu, jak jsi to říkal na začátku. Podle mě moje teď jsou, zvlášť, jsou v tom laufu, jo, takže prostě cokoliv, jasně, to je super, prostě podpoříme to. A je jim to úplně jedno, protože
momentálně mají pocit, že ta komunita je ponese na křídlech prostě nějakého úspěchu až jako do hrobu, že? Což podle mě je ten základní omyl, který oni dělají. Ne, tak jakoby on, jako třeba Fargo prostě ví, že když to teďkom posere, takže už nikdy nic prostě nedostane. Jasně. A jakoby celý ten sen, který jako on teďkom žije, tak prostě skončí za dva roky nebo za rok až... Nebo za rok a půl, za jak dlouho oni prostě chtějí dodělat ten Wasteland, že jo. Jasně. Takže jakoby on to moc dobře ví. Na druhou stranu prostě nemá důvod, ne, když mu někdo napíše, uděláme, tak, máme takovýhle a takovýhle záměr, pošle mu nějakého maila, můžeme použít nějaký tvůj quote, jako co bys nám k tomu řekl, tak proč by jim jako nepomohl, že jo? Jako, ano, on to bere... On žádnou zodpovědnost za to nemá. On nemá, on to bere jako pomoc, ale neuvědomuje si, že když oni se zaštítí jeho jménem, tak už to jakoby třeba pro nějaký lidi dost znamená a třeba na ten pokyn si řeknou, hele, tak prostě Fargo, ten dělá tohle, tohle, to je dobrý, na to se asi můžu spolehnout, jo, já tam ty peníze prostě dám, jo. A v téhle chvíli mě přijde, že tuhle odpovědnost on trošku zanedbal. A třeba rozdíl oproti Raspberry Pi je ten, že prostě to je jakoby deska v podstatě, že jo? To je jakoby tady hrozně, ona tam několikrát říkala, prostě pro nás je důležitý, že to je prostě hackers welcome, a že to má super design, jako. Už to pro mě prostě není tak úplně, jo, jako nezbuzuje to ve mně velkou důvěru, když prostě ona si najme jednoho, jak jsem se dočet, ze 7 nejuznávanějších designérů na světě, aby jí udělal nějaký koncept toho, jak to prostě bude vypadat, a připadá mi, že je to z jejich pohledu jako důležitější, než to, jak to prostě bude v reálu fungovat, že prostě hrajou na tu první signální lidi, prostě dejte nějaký šušně a pak uvidíme, jak to prostě dopadne, že. No lidi šušně dali jich hodně, pořád to tam roste, teď je to nějakých 5 mega nebo tak nějak. Já bych to ještě odvedl bych to stranu, ať už se posuneme někam dál, ale ještě bych se zastavil u Johnny, ty jsi měl takovej, jednak ti tady teďka bzučí nějaký bazmek, tak to prosím tě utop někde. Drda přijel, ale dokonči to. Drda přijel, tak skvělý. Dokončím to, ty se podle mě, nebo pochopil jsem to tak, že se hodně čertil kvůli tomu, že to vlastně... celý tady ten kickstarterovský projekt zneužili pro marketing, že prostě to dost jakoby odvádí pryč a i to navazuje na to, co kritizoval podle mě Dan Vávra, když tady byl, že to odvádí ten Kickstarter někam jinam, než je jakoby idea celého toho projektu. Ideálně, jako řeknu ti, ideálně, když prostě někdo přijde na Kickstarter, tak tam buď to přijde jakoby s nějakým nápadem, s nějakým konceptem a napíše tam, je to nápad, je to koncept a když mi dáte peníze, tak já ho rozpracuju do něčeho konkrétního. A nebo přijdeš s nějakým už jakoby předhotoveným výrobkem, ukážeš jim ho a řekneš mi, když mi dáte peníze, tak prostě rozjedeme produkci a dostanete tohle. Oni přišli s něčím, co vydávají jakoby, že tím, že říkají, že přesný datum březen, jakože to začnou prodávat, tak jako vyvolávají pocit, a zcela jako reálnej podle toho, kolik lidí na to přispělo, že má něco konkrétního, že za těch $100 prostě to budou prodávat normálně a že prostě mají všechno pořešený, jo. Ale neukázali tam prostě, jenom řekli, že mají prototyp, ale v tom videu tam prostě krájeli jakoby dřevěný ovladače. Phantom měl taky prototyp. Phantom, ano, Phantom taky měl prototyp, jo. Za druhý ta ženská v jednom rozhovoru nejdřív tvrdila, že prostě teda budou hledat nějaký jakoby externí zdroj peněz, což je to, co já si do dneška myslím, že oni prostě chtěli fakt vzbudit zájem a budou se to snažit udat, jo, aby vůbec jakoby mohli dostat tomu, co slíbili. A v dalším rozhovoru to popřela, že to rozhodně není pravda. Takže podle mě z toho vyplývá jasně, oni si řekli, jako... Je to dobrý nápad, všechno já věřím, že to je dobrý nápad, ale využijeme Kickstarter prostě jakoby zdroj financí na nějakou úvodní fázi, jo, a dál se s tím pokusíme prostě něco dělat. Oni to použili jako marketingový nástroj. Ono je tam spousta takových prostě fabulačních frází, strašně. Jako typu, pokud nám dáte víc než ten $1,000,000, který jakoby my chceme, tak třeba zainvestujeme do vývoje nějakých first party her, jo, a takovýhle prostě věci, které jsou jako absolutní nesmysl, jo, jako to jasně, ale nikdy jako jim nebude stačit $5,000,000 na to, aby tu konzoli prostě dodělali, jo, na to, aby prostě udělali nějaký hry na to. Jasně, co? Ale v podstatě tyhle ty hlasy se objevovaly už od začátku, že Kickstarter si o tohle vyloženě říkal, že prostě tou benevolencí těch pravidel a prostě to, že
tam není žádný závazek. Tam lidi prostě cpou peníze do něčeho, co prostě nemá žádnou podmínku, že se to musí realizovat, jinak se stane to a to. Což odpovídá, takže... jenom vstoupím, tady se ptá prostě Terc, už někdo někdy řekl, co se stane, pokud projekt neuspěje, vyberou peníze, splní normu, lidi no, čekají, nic nedostanou. Nic se nestane. Můžete se... Myslíš, podle... že jo? No, jakoby v pravidlech Kickstarteru je, že on nějak neručí za to, jestli ten projekt bude hotový nebo ne. Tak. Nejsou žádný prostě vrácení peněz a takovýhle věci. Takže vlastně tam žádný jakoby vykrytí nemáte. Jediný, co vlastně podle mě by se dalo, pokud samozřejmě by se to asi týkalo jenom lidí, kteří by dali nějakých těch třeba 10 tisíc, nebo co tam jsou takový ty dary, tak ty by to prostě mohli zažalovat ty tvůrce toho projektu a vyhráli by to podle mě jenom v případě, kdyby dokázali, že uvedli v omyl nějak záměrně, že to byl jako podvod. Záměr, jo? Jasně. Ale jakoby, myslím to si, že nějak jinak, těžký, není možný prostě ty peníze z toho získat zpátky. A teď jsem četl nějakou statistiku, dneska jsem ji viděl dopoledne, že 25% projektů z Kickstarteru bylo vyrobených jakoby včas. Jo? 75% nebylo, není a, ne, a nebo prostě bylo pozdě, jo? Takže jakoby říct, že OJA nebude v březnu, máš jakoby šanci jako dost velkou, že prostě se ti tahle předpověď splní, že jo? Ale taky jsem slyšel o nějakém projektu, nějaký deskový hry, kterou lidi jakoby tam teda podpořili a teďko asi po roce se zjistilo, že ta holka, která jí nějak vymýšlí, tak je nějak prostě psychicky narušená, že to pravděpodobně nikdy nevznikne. Přišel sám. Tak, přišel Karel, což je myslím... Nemusel si ho nejít do schodu. Což je myslím ideální chvíle si nalejt. Petr se přesunul tamhle na pohovku a já bych se tím pádem přesunul k Secret Worldu rovnou, jestli nemáte nikdo nic proti. Uju teda tímhle uzavíráme, uvidíme, jak to snad to dobře dopadne, jak rádi říkáme. A pojďme si popovídat o onlineovce Secret World, což je taková hezká hra od Ragnara Thornquista a jeho kumpánů, který udělali Longest Journey a pak udělali taky Age of Conan, o kterém si třeba Paolo Dobrovský myslí, že to je super hra, já jsem to nehrál, takže nevím. Hrál jsem betu Secret World, hrál jsem ji, musím to tady doznat, protože jinak by mě Honza zabil, hrál jsem ji tak asi 2 hodiny, z čehož hodinu jsem si tvořil postavu skvělou, jeden z mých nejhezčích avatarů, hrozný fešák, pihovatej kluk, ty vole, jako lusk. A pak jsem to hrál, tu hoďku, a přišlo mi to teda úplně debilní. A proto mě strašně překvapuje, že jak Karel, tak Honza, vy tady sedíte a budete Secret World následujících nevím kolik minut, hodin obhajovat, protože... Ty vole. Takže to je něco jako palec nahoru, tak pupek nahoru. Vidíš, teď chci vidět čet, ne, chci ho vidět. Pro Secret World. Kluci, co se tam v té hře stane tak zásadního, nebo čím je ta onlineovka tak jiná, když ten začátek, který já jsem zažil, ten tutoriál, byl, že chodíš, střílíš z brokovnice a připadáš si jako úplný debil. Proč to je na začátku takový a pak je to najednou jiný? Co je tam to jinýho? No, já hlavní problém vidím v tom, že prostě ta hra by neměla až tolik stavit na tom soubojovém systému. On není vyloženě špatný, ale myslím si, že ta hra hodně staví na questech, na příběhu. Což znamená, že vlastně ona se chvílema tváří jako singleplayerová adventura. S tím, že luštíte hádanky, záhady, odkryváte prostě ta různá zákoutí toho příběhu, k čemuž vám dopomáhají Bůh a Google, protože vlastně, co bylo hrozně vtipný, strašná spousta hráčů hlásila, že ta hra je zabugovaná, že questy nejdou dohrát, a tak dále a vlastně všichni ztroskotali na tom, že se nad tím nedokázali zamyslet. Že prostě řešení skutečně existovalo, quest zabugovaný nebyl, ale znamenalo to prostě strávit nějakou dobu na Google. A lidi jsou retardi, kteří hrajou onlineovky. Napsat si prostě nějaký poznámky, vyřešit prostě nějakou šifru. A hrozně mě to prostě připomnělo starý point and click adventury, kde prostě člověk skutečně nad tím problémem musel přemýšlet. Takže vlastně ten boj tam je jenom proto, že to je prostě, že to je onlineovka. Že ten boj by tam zkrátka nějakým způsobem měl být, aby to bylo akční. Já si myslím, že oni ho od té beta verze trošičku vylepšili, přidali tam v podstatě nějaký úhyby a tak dále, celkově to malinko zrychlili. Ale zkrátka je to onlineovka, nemůžete soudit na základě prvních 2 hodin hraní. Ta hra se odkrývá prostě poměrně postupně a musím říct, že prostě ty detektivní questy jsou tam něco kompletně nevídaného.
Takže v podstatě on to nemá být žádnej WoW killer a tak dále, nemá prostě za cíl přetáhnout prostě hráče z fantasy RPGček, protože staví prostě na něčem úplně jiným. Karle, ty jsi veterán onlinovek, tvoje zážitky z Galaxies znají všichni naši posluchači velmi detailně. Co tebe přimělo k tomu, abys na svůj úžasný Twitter, který doporučujeme opět všem, psal takový velmi nadšený výkřiky, že to je nejlepší onlinovka snad všech dob, nebo nějaký takový bláboli? Nevím, jestli úplně všech dob, ale nějakých dob. Jo, ten mikrofon si prosím tě hodí před sebe trochu. Hovno. Slyšíme se. Dobrý. Tak. No, slyšej hovno, je to o tom, že v podstatě, když se řekne MMOčko, když se řekne nějaká onlineovka tohoto typu, tak my vlastně všichni máme pokřivený ten pohled na, na tyhle hry Warcraftama, který prostě jsou nejúspěšnější a v podstatě jakákoliv další hra, ať fantasy nebo sci-fi, když teda budeme brát Star Wars jako sci-fi, tak je to o tom, že do té hry vlezu a okamžitě se cítím jako ryba ve vodě. Jo? Dokonce bych řekl, že někdy je to až na úkor toho nového objevování. V podstatě očekávám, že nad postavama bude kroužek, vykřičníček, že dostanu informaci o tom, že někde někdo se strašlivě nasral a já musím zabít 7 jeho kumpánů, přinést 6 kůží z nich a 15 nechtů a za to dostanu prostě 10 zlaťáků. A upřímně řečeno, já oproti Honzovi jsem Secret World panic, protože jsem dělal prostě x další věcí. Já mám odehráno čistýho času třeba 15 hodin, tenhle dobytek prostě 60, 70, jako jo. Ale co mě na tom prostě to první vplutí do té hry je v podstatě nějaký, jako prostě vytvoříte si nějakou postavu, nazvete si Vlasta Parkanová a začnete hrát. Objevíte se v nějakém... Přijedou policajti, chtějí vás... No, jasně. Objevíte se v nějakém městě a najednou jako zjišťujete, jako ono to vypadá stejně. V podstatě jako ty kulisy té hry jsou ze současného světa v daný okamžik. Já tuším, to je New York, nebo co to je za město? Na začátku je Nová Anglie. Nová Anglie, Kingsmouth. Něco nového to je. V podstatě tak jako chodím a ono to vypadá všechno stejně a s každou další minutou zjišťuju jako do prdele, co mám teď dělat, jak se mám teď zachovat. Do toho mě třeba v první chvíli strašně jako štvalo to, že ta hra, já jsem si z ní nekec jsem si na zadek z té grafiky, jo. A když se mi něco jako nelíbí prostě vizuálně, tak prostě to a priori jako zatracuju. Takže já tímto děkuji Honzovi, který říká, vydrž prostě, jako oprosti se od těch divných prostě nacistických poslovů. Zenovej mistr, oprosti se prostě. Ano, jo, soustřed se na to prostě, vnímej prostě další a další věci. A najednou zjistíte, že nehrajete klasický MMOčko takový, jaký znáte z WoWka, z Lotra, ze Star Wars Galaxies, že hrajete v podstatě, já tady ocituju jeden z našich telefonátů, kdy prostě ta hra je... Radši ne. Nebudeme se bavit o záchodech, budeme se bavit teďkom o té hře, ale kdy jako najednou zjistíte, že hrajete opravdu jako... Že to, co mě říkali tvůrci Star Wars Old Republic, že hra je o příběhu, tak prostě ten příběh byla lež. Podstatní byly zase prostě mlátící questy, expování a to tady není. Tady prostě alfou a omegou je příběh a samozřejmě to univerzum, který prostě samozřejmě, já říkám, v knize nebo ve filmu by to byl spatlaný béčkovej hybrid a v té hře to dokonale funguje, jo. Tak to je neuvěřitelné, že se jim to podařilo prostě skloubit upíry, vlkodlaky, kult Cthulhu nebo Cthulhu. A tak dále, takže vlastně jakoby do té hry může naskočit prakticky kdokoliv, ale ten, kdo zná Edgara Allana Poe nebo H.P. Lovecrafta jejich díla, tak najednou tam najde strašnou spoustu skrytých odkazů vlastně. Mám dojem, že to byl příběh od Lovecrafta, Terrible Old Man, kde je městečko, které se jmenuje Kingsport, tady je Kingsmouth. Mm-hmm. Je to prostě, jsou tam tyhle hlavní skrytí náznaky. Hlavní třída v městečku se jmenuje Elm Street, jo. Takže... A co ten Bach, ty jo? Tam je spisovat. K tomu se ještě dostaneme, jo. Ale já do toho zkusím trošku stoupit, usměrnit to. Mě na tom hrozně zajímá příběh, super, že jim to teda nějak vyšlo, že ten amalgám tady těchhle z těch různých prostě teda motivů nějak funguje, boží. Proč to musí být teda onlinovka, nebo respektive jak tam funguje, nebo přidává tomu něco toho, že tam běháš s ostatníma hráčema?
To je, nebo popiš mi to, protože jasně, to jsem tam jako vůbec samozřejmě ty prvotní dojmy jsou hrozně pozitivní, ale v rámci objektivity samozřejmě tam jsou ještě prostě no, problémy. Kašli, v tom smyslu, že skutečně by se to úplně v pohodě dalo hrát jako single player akční adventura. Ten onlineový aspekt, já nevím, já teda možná jako Karel patřím k těm hráčům, kteří sice mají rádi onlineovky, protože jsou jakoby součástí nějakého živoucího světa, ale v podstatě nechtějí hrát prostě s ostatníma hráčema, protože prostě považují za neorganizovaný blbce. Přesně, teď jsi to řekl. Já si pamatuju na předloňském GC, když jsme se bavili s Rusákama prostě, tak on jako, Karle, proč tě baví onlineovka? Já jsem říkal, mě jako na onlineovkách baví právě ten pocit toho sdílení mých zážitků, ale jako já vyloženě k hraní Warcraftu nepotřebuju rajdy o 30 lidech, nepotřebuju chodit prostě se Smolíkem nebo s Bachem někde prostě a kosit potvory. Já se přiznám, mě baví hrát onlineovky sám, maximálně prostě nevím si rady, tady na prostě vylevlovanou potvoru nestačím, tak hodím do fóra prostě jako informaci o tom, že Karel Drda tady prostě hledá, Karul hledá prostě pomoc a někdo se vždycky objeví. Šmar Drda něco hledá. Karel Drda prostě, ano. A prostě vyřeším problém ve dvou, ve třech a jdu si dál zase. Baví mě prostě sdílet ten pocit, že přijdu do města a ty postavy, které tam chodí, jsou další živí lidi. A to mám tady, že se mi nikdo s prominutím nesere do mýho hraní. Jo, byť samozřejmě objevují se tam bosové, který prostě dáš ve dvou, ve třech a prostě sleduju, prostě já jsem tu čest teda ještě neměl, ale sleduješ prostě na tom chatu, na té komunikaci těch ostatních hráčů, hledají se lidi do rajdů a podobně, jo, takže ten onlinovej, ten komunitní prvek, že ta pakáž se tam prostě druží, tam je samozřejmě taky, ale mě vyhovuje to, že 90% času trávím sám, když něco nevím, tak někde ve městě s někým pokecám, vyměníme si nějaké zkušenosti, tam je strašně zajímavý tvůj poznatek, to tady musím říct, protože jsem na tohle to narazil, nevěděl jsem si rady s questem, napíšu, hele, nevím si s tímhletím rady a ten člověk ti neřekne prostě, hele, udělej to, to a to a máš to vyřešení, ale ten člověk ti řekne, hele, když zajdeš tam a tam a tam, tam najdeš nápovědy. To znamená, co je strašně, co mě to v tu chvíli strašně nasralo, já jsem toho člověka okamžitě poslal do prdele, pak jsem si vzpomněl na náš telefonát a vlastně jsem si řekl, že to je na té hře strašně milý, že ty lidi vzali jakoby tu hru těch tvůrců za svojí a prostě nenechají ti prostě, neusnadňujem si, samozřejmě. Takže jako zatím to nehrajou děti. To jako hrajou prostě, jo, ale jako... Ale chytrý děti. Chytrý děti. Jo, děkuju. Ale samozřejmě prostě máš možnost, jako koukal jsem na YouTube, je 3 tuny prostě natočených videí, jak prostě vyřešit x věcí, ale jako tím to ztratí kouzlo prostě, jo. Jako... Ne, tak jako to, že ta hra inspiruje hráče k tomu, aby se kurva podíleli na tom světě. A já ještě jedna věc. To je strašný paradox, jako. Paradox, jako a co na téhle hře je prostě jako úplně pro mě absurdní. Já prostě tuhle tu tématiku, nějaký Stephen Kingy, tyhle ty knížky a prostě já tohle téma prostě upíři, jako jo. Mě to nebaví, mě to prostě vůbec nebaví. V životě bych si knihy a komiksy nebo filmy s touhle tématikou nepřečet nebo nepustil, jo. A přesto tady to na mě zapůsobilo tím, jak prostě bez studu narvali několik prostě prvků hororových a fantasy prvků do současného světa. Člověk by si řekl, je to prostě bulharský guláš. Není. Prostě tam to nějak funguje. A teď si odkašlu. Já jsem ještě chtěl říct prostě k tomu singleplayerovému zážitku, ono se to samozřejmě dá hrát prostě v kooperaci s několika dalšíma lidma, ale ten single tam prostě podporujou i poměrně častý solový instance. Takže člověk, i když plní quest s někým dalším, tak často se prostě jakoby rozejde v těch instancích, ale
Svým způsobem mě to i docela vyhovovalo, já vlastně jsem celou tu hru hrál se svojí přítelkyní, takže prostě tam je to takový, že když se nemůžete... Měl na klíně, měl 11 když, let, když se nemůže na klíně a budí jít, ne, a když se prostě nemůžete dohodnout prostě na jaký quest půjdete, tak padne facka, já se podřídím dominantnější a jdu tam, kam chce ona, že jo. Chápu, když jsi nějaký, tak jsi v takový bezbranný pozici dost. No. V podstatě to, co hráče hodně združuje, jsou samozřejmě dungeony, které tam jsou, pro každou tu zónu je tam jeden velký dungeon, který je pro 5 lidí. Dungeon. Klidně dungeon, to je francouzsky, rozumíte, dungeon. Dungeon. Jean Valjean in dungeon. Le dungeon. RPG Le Dungeon. To je ta scéna přece z Pulp Fiction, říká, já jsem byl ve Francii, hrál jsem tam ty dungeony, jak říkají, jak tam tomu dungeonu, říkají Le Dungeon. Dungeon. Tak, pokračuj, jestli si pamatuješ, jestli skončíš. Už nevím, teďka mám komplex toho, že to blbě vyslovuju. Ne, to nemě, to tady, hele. Co je jako, ano, dungeony jsou prostě poměrně rozsáhlý, na druhou stranu, třeba ty světy, ve kterých se pohybuju, jako třeba zdaleka nedosahují toho prostoru, na který je člověk zvyklý třeba z Lotra, jo? Nebo který byl prostě v Age of Conan, byť to byly prostě do určitý míry prostě nějaký koridory, nějaký prostě oblasti. Tady mně to přijde výrazně menší. A já jsem vždycky, když prostě, třeba co mě třeba u Star Wars Old Republic vadilo, byla právě ten omezený pohyb, že to nebyly ty vol, že to... Tak bych si řekl, prostě tady mě to bude doprčit fakt jako štvát a vlastně ten obsah, to prostředí, to, co se na tom malém prostoru děje, je natolik zajímavý, že najednou člověk zjistí, že nepotřebuje prostě jít z bodu A do bodu B, prostě 40 minut a že bohatě prostě ten vidíte to? Ten úsek prostě stačí, jo? Že ta hra prostě, ta hra v podstatě nenabízí nic nového, jenom to téma, forma zpracování a ten obsah, který v tom je prostě natolik jiný, že v rámci MMOček se prostě Secret World, nebo The Secret World, The Secret World vymyká prostě. No, nevím, co jsi chtěl říkat o těch dungeonech, ale já jsem se tě chtěl hlavně zeptat, protože už tam máš nahraných těch 60, 70, nebo kolik, ve skutečnosti to asi 120, ale kolik hodin, nebudem to tady přiznávat. Ty jsi dohrál tu hlavní příběhovou linku. Dohrál jsem hlavní příběhovou linku. A teď mě zajímá, budeš to hrát dál? Co tam budeš hrát dál? Proč to budeš hrát dál, jestli to budeš hrát no, dál? To je, ten problém v tom je zkrátka ten, že tam v podstatě co už jenom zbývá, nebo už jenom, je tam samozřejmě PvPčko, který mě zatím moc nechytlo, připadá mi poměrně chaotický a jednoznačně tam vyhrávají hráči, kteří mají prostě nějaký kladivo nebo takovouhle těžkou zbraň, takže prostě mají plošní útoky, takže omráčí hráče okolo sebe, kteří nemůžou nic dělat a prostě je to poměrně ještě nevyvážený. Ty dungeony jsou poměrně zábavní, ale taky prostě nejdou hrát do nekonečna. Naštěstí Funcom slíbil, že budou prostě přidávat nový obsah na měsíční bázi, takže každý měsíc se objeví nový questy, nový postavy, doufejme i nějaký nový prostředí. Takže znamená, ty to budeš hrát pořád, ale jako single. Hlavně se tam má objevit Liga zrzavů, za kterou pak bude hrát. My jsme se o tom bavili při chvíli jako s Petrem, prostě, že jako pokud je to MMOčko, který tě jakoby nemá žádný jakoby kontinuální prostě ten endgame obsah jako. A budou tam teda přidávat každý měsíc nějakou porci prostě questů pro single a ty budeš platit $15 měsíčně. To prostě nedává moc smysl. Mě dává v tu chvíli mi pak dává smysl si tu hru koupit za rok a půl, zaplatit si jeden měsíc prostě $15, zahrát si to v single playeru pořádně a dohrát si všechny ty bonusové mise, které tam za ten rok a půl přiházely a nemusím to hrát. Jo. S tímhle já souhlasím, ale já si myslím, že to je problém hodně MMOček, prostě ty první, dejme tomu 2-3 měsíce, jsou furt ještě beta test. Ta hra furt má ještě takový ty porodní bolesti, není tam funkční marketplace, jakoby prodávání těch věcí je tam poměrně takový ještě nešikovný. To samé kraftování předmětů, kdy prostě v pozdějších fázích postrádá smysl, protože člověk sice má spoustu materiálů, ale nemá nástroje k tomu, aby prostě udělal lepší zbraně, než který padají prostě v dungeonech a tak dále. Ale ono je potřeba vzít v potaz to, že ty questy, které tam jsou prostě úplně jiný, než na jaký jsme byli dosud zvyklí, že to opravdu není řekl o tom... to o těch židech. O ten hebrejský quest, k tomu já jsem se ještě nedostal. Jo, to je přesně to definuje tu cestu, kterou se oni vydali.
No, v podstatě já bych zrovna tenhle ten quest nechtěl vyloženě rozkrývat, protože prostě odkrývání těch tajemství a luštění těch hádanek, to je velká náplň té hry. To je právě to, k čemu jsem se chtěl dostat, že se nejedná o questy doběhni tam, seber pět kytíček a doběhni zpátky, ale naopak jsou to questy, kdy člověk musí luštit latinu, zjistit si, co byla Cezarova šifra, nebo musí převádět, a to je to, co jsi říkal, převádět arabský slova a arabský znaky do hebrejštiny. A musíš takže googlovat teda, nebo to nějak přímo, zjistíš v rámci hry. Přímo v té hře je zabudovaný klasický webový prohlížeč. Třeba Farid by s tímhle questem problém neměl. Jo, takže ty si prostě ve hře hledáš. Normálně zmačkneš Bčko, vyskočí ti Google, na Google si prostě najdeš, co potřebuješ, ale je to reálný Google, není to nějaký vnitřní intranet. Tam v té hře in-game prostě brousek, já si pamatuju na tu hru, jak se to jmenovalo, In Memoriam, taková ta francouzská divná. Ne, ta měla takovýhle podobný systém taky, že jo. Tam byl, že jo, e-mailový a prostě vště. Problém tam byl ten, problém, co tam vzniknul prostě po pár týdnech, byl ten, že když si to zadal do Google, tak ti to našlo jenom walkthrough prostě na tu hru. Že to jakoby kurvilo tu, víš, že ty hráči, co to hráli poprvé, tak to měli jakoby fakt super, tak jak oni to zamýšleli, museli si fakt hledat. Ale ty další, když zadáváš tu jednu hádanku, že tak to Google začne indexovat ty dotazy prostě jasně, na to walkthrough. Jako. Rozumím, je to možná potom o takový nějaký hráčský cti, kdy prostě, když hrál člověk kdysi Broken Sword, tak se musel přemáhat, aby neotevřel to skoro a nenalistoval ten návod. Je to prostě čistě o tom, jaký zážitek z toho ten hráč chce mít a jestli si to chce zkazit nějakýma spoilerama nebo ne. Takže já si to rád klidně zkazím, když s něčím nemůžu dlouho hnout. Že jo, ale prostě do té hry se vrátil takovej ten hrozně odměňující pocit, když člověk rozlouskne nějakou hádanku. A to jsem dlouho v žádné hře neviděl, protože v současnosti prostě každá hra vede hráče za ručičku. Furt vyskakují prostě nějaký hinty, jak někde něco vyřešit a tak dále. A tady ta hra je prostě tak, je to takový to oblíbený úsloví, já nevím, kdo on to říkal o Dark Souls, že ta hra ti nic neodpustí. A něco podobného je prostě tady. Takže vlastně i tomu možná trošku odpovídal ten marketing a to cílení té hry, že prostě není pro masovku, ale je to pro prostě užší skupinu lidí, kteří prostě se nad tou hrou chtějí trošičku víc zamyslet a prostě přemýšlet, jak se říká, outside the box. Prostě kouknout se na to trošku z vejšky a prostě zamyslet se nad tím, jak se ta situace ještě dá řešit. Já můžu uvést jako příklad jeden quest, kdy prostě je tam zaheslovaný notebook v té hře, nápověda k heslu je pouze moje žena. A teďka na základě toho prostě člověk musí nějakým způsobem prostě se odpíchnout. Poblíž toho notebooku je prostě je mrtvola, pravděpodobně vlastníka, plus mrtvola nějaký ženský. Člověk si prozkoumá jejich ID karty, které mají u sebe, zkusí zadat jméno tý ženský, ale to nefunguje. Pak se podívají na vizitku toho chlapíka, zjistí, že tam je webová adresa firmy, pro kterou pracoval. Tu, když si otevřou v tom prohlížeči, tak najdou takový ten jeho testimoniál a prostě zjistí, že on děkuje svojí ženě jméno za to, že prostě mu dovolila nebo prostě, že mu umožnila přestěhovat se tam a tam a pracovat v téhle firmě. Takže takhle se člověk vlastně dozví jméno, prostě, který má zadat do toho notebooku. Takhle se dozví, že to byl blbec, který si neuměl vymyslet bezpečný heslo. Že? Jo, jasně, ale jako musí to být jistým rozlousknutelný. Já nevím, mě to trošičku ty questy. Samozřejmě, když se nad tím jako pak vlastně zamyslíš, povzneseš se na Secret World a na to, že tě to baví, tak ty questy jsou jako přitažený za vlasy. Do určitý míry trošičku mě to připomíná takový ty úkoly a questy, které byly v těch stařičkých adventurách, když si zjišťoval nějaký Harvester, Fantasmagorie, tyhle ty hry prostě, jo. Já využiju teďka pauzy, abych se zahlásil jakoby na chat, že mi tady ten chat nějak brutálně blbne. Nejsem evidentně sám, jak jsem z toho chatu pochopil. Tím pádem, jestli tam píšete nějaký geniální moudra a my to nějak nereflektujeme, tak to je, protože já je tady prostě nevidím. Jo. Co? Že to tam má v pohodě. Tak kdybys tam prostě zachytil nějaký geniální moudro, tak když tak pošli naším směrem. Ale tak dobře. A já bych tady to... Co víš, co mě sere? Co tě sere? Když si vezmeš prostě, že třeba Funcom, tak že tu hru dělal Funcom. Age of Conan. Co? Ne, počkej.
Age of Conan, prostě to byla grafická lábuž v té době, že jo. Tak mě jako překvapuje, že to, jak ta firma prostě, jak páni vývojáři prostě se soustředili na obsah a na tu náplň, takže vlastně to vizuální stvárnění a zpracování není úplně jako... Oni byli asi teď v trošku jiný situaci, že jo, no, ale... Ne, ta hra je hnusná, jako to musím říct, že teda jediný, co je tam hezký, byl ten můj avatar, jako, ale jinak to působilo. Ale to byl pěkný, no, socky, který bydlí kolem Brna, neměli na nový počítače, že jo, ty měli problémy, no. Lidi v Praze, co chodí obden do Alzy a dokupují si grafáry, pohoda, tak ty to hráli na plný rozlišení. Ale taky i jo, člověče. Tak, děcka, prosím vás, s tím, teďka i ten Old Republic, který Karlova oblíbená hra příběhová, seber 20 vlčích jedajských pařátů, tak už se spekuluje o tom, že vstoupí na ten free-to-play model, protože jí asi nic jiného ani nezbude. Vypadá to jako solidní průser teď, že jo, ten Rich Fogel se myslím jmenuje, bývalý zakladatel Foglu, ale možná Foglburry. Tak jako více než úspěšný. To možná jo, ale teď dostal padáka, vyhazují lidi z té austinské. Říkal teda Petr, že říkal, že odešel. Sám, no. A je to jako potvrzený? Já jsem no. To četl jako, že dostal padáka. Říkal, že odešel. Johnny se tváří říkal, tam jako dost... Říkal, že jsi to přečet blbě. Jo, okej. Okay. Jestli přesně tohle říkal, tak ti budu věřit. Nicméně propouštějí lidi z té ostinské pobočky BioWare. Myslíte si, že Secret World byť cílí na jinou cílovku, na skromnější určitě, je to prostě takový ten niche produkt, něco jako, já nevím, EVE Online, nebo prostě takový ty onlineovky, který nemají miliony, mají prostě svých 200 tisíc, jsou rády, nebo respektive stačí jim to. Myslíte, že bude potřebovat Secret World se nějakým způsobem proměnit, nebo to prostě pojede a bude to takhle nějakým způsobem fungovat? Já nevím. Hezká odpověď, děkuju. Proto nemůžeš být politik. Tam je strašně jako těžký tyhle věci jako rozhodcovat, protože v podstatě tak jako Secret World nenastupoval na ten trh, nevycházel s tím brutálním marketingem a s těma investicema, kterýma se prezentovalo Star Wars, že jo? A na druhou stranu velmi úspěšně nastupuje každá druhá onlineovka. Vždycky se všichni prse, jak jsou úspěšní a za 3/4 roku o té onlineovce nikdo neví, kdo dneska ví o Ionu, pro boha, jo? Kdo ho hraje ho vůbec dneska ještě někdo? Ale že jo, taky jsme to zkoušeli a jako můžete lítat. Ne, tak problém je, že prostě spoustě těch onlineovek stačí, když je prostě bude hrát 80, 100 tisíc lidí a uživej se, že jo. A proto už to není žádný jakoby trend, o kterém by se prostě psalo na webech nebo takhle, ale pořád je to věc, která se prostě uživí a tyhle onlineovky jsou schopný běžet x let tohle prostě podle mě bude příklad. Na druhou stranu, přesně, to chci říct, jo, že u Secret Worldu mám trochu víc pocit, že to je hra přece jenom určená hardkorovější komunitě a ta je přece jenom, když ten produkt, když ta hra je dobrá, funkční, tak to jsou věrný hráči, jo, prostě. Je fakt, že třeba od dob jako Guild Wars si prostě moc nepamatuju na hru, na onlineovku, která by jako dlouhodobě jako nabírala ty hráče, že prostě za 2 roky jí hraje víc lidí, než prostě jí hrálo na začátku nebo třeba v prvních 2 měsících. Jo. Star Wars evidentně takovýhle případ asi taky jako nebudou. Jo. Jakože, i když těžko říct, jo, nepodceňoval bych prostě sílu EA v tom, jako tam ty hráče nahnat prostě lusknutím prstu, jo. Když budou chtít a když tam budou mít ten content, který potřebují propagovat. Jo. Ale Secret World může být hra, která prostě se... která najede prostě za půl roku na nějaký počet hráčů a ty bude držet, že jo? Tam může fungovat šuškám, že je její šance. Fungovat no. Prostě to, že se to ponese prostě nech to bejt, stylem hele, tohle je zajímavá onlineovka, tu by si měla vyzkoušet. Vem jo. Si Lord of the Rings online. Prostě ty vole, zázemí prostě v nejepičtější knize, populární, hra vyšla prostě v nějak, tuším, to byla doba prostě, kdy se vezla na ohromným boomu prostě filmový trilogie a potom nějak, no. Jo, a člověk by čekal prostě, že tohle bude prostě fenomenální úspěch a v podstatě po nějaký době to vlastně přešlo taky na model free to play.
prostě forma nějakých mikroprocesů. A vycházela v době, kdy už tenkrát si pamatuju, že všichni říkali, teď už je ten čas, že lidi začnou přecházet z Warcraftu. Teď už jakoby, ano. Jo, každý, všimni si, že prostě Warcraft je už tady takových let, to se nikdy žádný online se předtím nepovedlo, že většinou buď přišla prostě dvojka, ať už to bylo u EverQuestu, nebo u Asheron's Call, nebo já nevím, prostě u spousty dalších her, buď přišla dvojka, anebo se prostě ty hráči přelili k nějaký jiný onlineovce, která tomu byla nějakým způsobem podobná a vyhovovala jim, že jo. Ale prostě to WoWko už tady je jakoby takovou dobu a už se fakt, jako se pamatuju, 5 let se říká, teď přijde ta hra, která ten, jakoby je přetáhne. Je vystrnadí, jo, no. To se říká a, jako, a pořád hodno, no. Já osobně si myslím dlouhodobě, že to je kravina už tehdy, že to byla kravina, že prostě WoWko je takový fenomen, který vlastně nic nevystrnadí a že Lotro mělo být tehdy rádo za to, že je rádo, a druhou teď si jako, že je asi docela dobře na tom free-to-play modelu, že jo. Já nevím, kolik tam těch hráčů je, ale jako ta onlineovka jako Lotro jsem hrál docela dlouho. A Lotro bylo výborný, jako já si myslím, že to byla... A třeba mě jedna z věcí, která mě vyhovovala, bylo, že grafika, třeba to prostředí, vypadalo přece jenom trošičku věrohodnější, jo. Mě prostě ta přebarvená, to přebarvené prostředí WoWka, byť jsem taky u něj nějaký pátek strávil, úplně to nebylo to, co by mě sedlo. Ale třeba u toho právě... Secret World možná právě tady bude ten problém v tom, že jak tam prostě asi není moc toho obsahu, toho jakoby massive online, tak možná, že je to bude nutit prostě přejít k tomu free-to-play modelu mnohem dřív, anebo k nějakému modelu, že prostě hraješ bez poplatků a nakupuješ si ty questy, že jo. Jakože nebudeš si nakupovat zbraně nebo něco takového, budeš si nakupovat ty DLCčka, že jo. Proč by to takhle nemohlo fungovat, že jo. Je to konec konců styl, jaký dělají třeba Guild Wars, že jo, taky. A evidentně je to úspěšný. Já si myslím, že tohle bude jako, že tam bude problém v tom, že $15 chtít za něco, co prostě za 70 hodin dojedu hlavní příběhovou linii a pak jakoby v podstatě nemám moc co dělat. Tam je dost problém. No. Tam jde o to, že OK, zaplatíš $15 prostě za 7 nových misí, ale ono fakt to z toho vypadá, že místo toho, aby najali 50 schopných grafiků, kterým prostě vyšvihnou úžasnou marketingovou grafiku, tak místo toho prostě mají dobrý scénaristy. Takže je možný, že prostě i když ti přidají 5 nových questů, tak u toho strávíš několik hodin, protože budeš prostě luštit na druhou stranu se mi třeba jakoby na tomhle tom líbí, to je docela dobrý důsledek, co mě většinou odrazoval prostě od hraní těch klasických onlineovek, bylo to, že mi, protože mám na to hraní méně času, tak mi většina kámošů jakoby utekla, vylevelovala se prostě mnohem rychleji než já a já už jsem tam prostě pak chodil sám a v tu chvíli jsem se prostě na to vybodnul. Jo. Jasně, a tohle je prostě dobrý v tom, že teda můžeš to hrát sám, můžeš se tam s nima potkávat samozřejmě a takhle, ale jakoby pojedeš si to sám a nebude s tebou lítat Karul na od 30 levelů veš, který prostě se tam ale... jednou vožené a vyhladí celou jeskyni. ale tohle to je věc, kterou jsme trestu hodně zapomněli zmínit. Tam vlastně žádný levely nejsou. Jistě, tam neexistuje prostě nic jako... Bo takhle, sbírají se samozřejmě zkušenostní body, existují tam prostě jakoby nějaký ability, který člověk si prostě může naklikat dolů do quickbaru a používat je. Ale není to limitovaný levelem, není to limitovaný žádným klasem, takže tam prostě je to řekl, boží. Já bych řekl, že tam levely to... jsou, ale že vlastně je to udělané tak, jako že, aby to vypadalo jo jinak prostě, ale jako není tam takový to, že by si prostě... Chybí tam že... kliše, na začátku jsem paladin, takže budu jenom paladin, ale když tě prostě v půlce hry... Děkuju, Kájo. Ty vole, ještě do toho mikrofonu. Tohle byl takový ten koupil už nový, rok teda, v Helmově žlebu, jako teď prostě všichni vyrazejí. Mikrofon bude používat Pavel Dobrovský. Už to tady někdo komentuje. Olifant, ty vole. No, vrátíme se k našemu vysílání a i záznamu, pokud nás posloucháte ze záznamu, a dáme si dotazy. Respektive dáme si dotaz jeden e-mailovej a pak nějaký případný z chatu. Ty, do toho chatu to ještě teď nepište, protože teď budu číst ten e-mailovej dotaz. Potom vás vyzveme k nějakým generování dotazů na chatu. Ten e-mailovej nám poslal Cube for Honor. Mm-hmm. Někdo tak se jmenuje prostě. Kostka pro čest. Já nevím, kostěj, čestnej kostěj. Kostky. Nevím, jestli to má být Cube, jo, když to je ta čtyřka. Ale že zase no je to velmi rafinovaná Kostko přezdívka Kostkočes, děkuji. Doufám, že bude takhle rafinovaný i ten samotný dotaz. Nedávno jsem hledal nějakou hru, která by se alespoň trochu tvářila jako ekonomický simulátor. Vše, co jsem našel, byly jen spousty prapodivných tykůnů.
Tycoon. Ty vole, tohle je největší odborník na ekonomické... K realitě prostě... daleko, to mě přivedlo na otázku. Myslíte, že tyto Tyco Tycoony můžou vůbec něco vydělat? Proč takovéto hybridy vůbec vznikají? Nemyslím teď klasiky jako Zoo či Railroad Tycoon, ale ty nové mutace Johnny Mlč ve stylu ovládání jednoho traktoru na poli, kde stejně nic neroste. Či k absurditám dovedených simulací chodu vězení či školy. Tam je teda tečka. Tyhle hrajou jenom Němci. No, to je pravda. Ale to jsou simulátory a on myslí nějaký tady tyku? No, ovládání jednoho traktoru, to není ekonomický simulátor. No, není, no. Ale, na druhou stranu na poli, kde nic neroste. No, no, obecně. To je podle mě nějaká sociální kritika, nebo něco jako. Ale simulátory tramvají, traktorů. Odtahové služby. Odtahové služby, to jsou nejúspěšnější hry. Dokonce jsem viděl simulátor oprav silnic. Což je, ale je to hrozně zajímavá sonda vlastně do života opraváře silnic. Simulátor vysokozdvižního vozíku. Je Štěrkář Klaus tak. Online. To by byla dobrá hra. A nějaký simulátor teda ekonomický zavádějte. Simulátor napadá tě, když ty si tady... No kapitalismus no, je starý, to už je hodně že? Starý. Jestli je na Google, OK. Tak Petra, kterýho neslyšíte, respektive Johnny, kterýho neslyšíte, tady zmiňoval kapitalism, který je k dispozici na Good Old Games. Stará hra, ale tváří se tady na mě, že je to pořád to nejlepší, takhle, ta nejlepší volba. Petrovi rodiče podnikají v zemědělství, jsou to farmáři. A v podstatě veškerý svý know-how mají prostě získaný z těchto her, jo, simulátor traktoru. Proč krmějí krávy kravíně prostě vysokozdvižným vozíkem, protože prostě trénovali na simulátoru vysokozdvižných vozíků, že jo. Takže ona ta hra prostě má přesah, tyhle ty hry mají přesah do praxe, teda třeba pro některý lidi. Ale tady Trejar bych chtěl nějaký simulátor herního novináře, tak bych mu doporučil Eurogamer. A posuneme se dál. Chalit 3D. Tak. A v tuhle chvíli, kdy jsme z basketbalu přetekli do politické nekorektnosti, tak vás vyzvu na chatu, jestli máte nějaký dotazy ideálně tady na naše hosty, který tady zase tak často nebejvají, tak je tam frkejte s tím tučným nápisem dotaz, abych já si to mohl... Já to nebudu vykopírovat, to budu rovnou číst, protože nemáme teď tady žádný prostor na cigáro a nic podobného. Noob se ptá, proč nikdy nejste schopni začít v určenou hodinu? Pokud na Facebook napíšete, že začnete ve 4 a nakonec napíšete pro změnu na Twitter v 5, proč? Stručná odpověď, protože se stanou vždycky nějaký neočekávaný okolnosti. Jakože například tak jako dneska... třeba dneska Karel přišel pozdě. A my jsme celou dobu očekávali, že ještě dorazí a nakonec dorazil stejně později, že jsme začali bez něj. A když už jsme chtěli začít bez něj, tak jsme zjistili, že nám tady nefunguje net. Takže tady chvilku ještě lítal kolem toho tady náš dobrá duše Vlasta, který to dával dohromady. Takže kvůli tomu, no. Tak. Každý se něco jakoby semele. Já jsem si, jeden dotaz jsem si vykopíroval tady dopředu od Credence. Zajímal by mě váš názor na nedávno spuštěné free-to-play střílečky Blacklight Retribution a Tribes Ascent. Budou recenze? Tak nejdřív, jestli budou recenze, Johnny, řekni, povídej, já to převožím do mikrofonu. Tribes. Aha, takže Tribes bude. Tribes mám, hraju, bude, já jsem se na to vysral. Na to zapomněl. Jsem se na to vysral, takže jsem na to zapomněl. Ale jako baví mě to, dobrý. Já jsem na Tribes slyšel jenom samou chválu. A Blacklight, nevím, jestli s tím máte někdo zkušenosti? Ne, všichni kroutí hlavou. Johnny říká, že na onlinovky máme omezený počet lidí. Tak, no, a teď tady teda nalítáme nějaký dotazy, tak momentík. Spideboy, myslíte, že dneska by se mohli uchytit ještě textový RPGčka, kdyby se to převedlo do webové formy a bylo to nějak hezky zpracovaný? Já si myslím, že existují. Já teda konkrétně jsem žádný nehrál, ale určitě jsou. Dokonce vzniká spousta i dneska textovek, jako jo. Prostě pořád jsou i nový textovky. Jako žije velmi, velmi... Takže jakoby to je o tom si najít tu správnou jako, stránku. Má to jako zájemce, jako lidi, kteří to hrajou. Dokonce, má to komunitu takovou velmi dokonce jako věrnou. Vyšla teďko někdy koncem roku nějaká, a teď nevím, jestli to byla textovka nebo grafická hra, ale byla to hra na Amigu, že jo. A
prostě vyšla jména na disketách. No, teď vyšla nedávno, nebo teď vyšla nedávno hra na Commodore, že jo, jako 64. No, není takže, problém. Takže jako pořád to vzniká, stačí se podívat po těch textovky.cz, tam jsou určitě textový. Ale uchytit jako mainstreamové určitě ne, pegačka, že, nevím. Jasně, že ne. Ringraid, co jste si koupili na Steam Sale? Někdo něco? Nic. Nic? Zatím nic. Petře, co? Johnny. Johnny si koupil pátou civilizaci a já jsem vyhlížel... Tam stavím domeček. Já furt vyhlížím, jestli chci koupit... Že si chci koupit AI. A tváří se, že to je město. Divine Cybermancy, ale ještě mi to nezlevnilo, tak jak bych byl s tím spokojený. A ještě navíc jen update, no proto si to chci koupit, že jo? No já to chci na své účet. A... Další otázka od Antiviráka, jestli jsme něco přispěli na nějaký Kickstarter a nějaký projekt? Já jsem si spěl jenom na ty Double Fine. Čím jsem dal, a nevím kolik, 30? 25 nebo 30 dolarů. No jestli chtějí lidi na něco přispět, tak by mohli přispět na, ne, na ne, ideový ne, projekt. Ne, ne. Já mám ideový projekt, vytvořit... No dobře, nic. Přicházíte o nejlepší... aplikaci pro Androidy a Apple, když by to někoho zajímalo, co to je, se zeptá a pak teda odpovím a je tak... Dobře, pokud někoho zajímá Karelovo aplikace a netuší, co by to mohlo být, tak se může zeptat. Já jsem přihodil 15 dolarů na Carmageddon, protože jsem první dva díly měl strašně rád a formovali můj vztah k autům a k chodcům, takže... Člověk, který má vnitrovej obsah motoru, nečekám nic jiného. 4,5. Tak, já jsem nepřispěl nic, protože jsem chudá socka. Tak, jo, by si dal na všechno. Jako. Jinak, kdybych měl prachy na rozdávání, tak bych asi přispěl na Double Fine a přispěl bych na Farga. A možná na něco, a ten Kickstarter zase moc jako nesledoval. To už bylo točený, ty vole, Fargo. No a mi se to líbilo, tak bych jako přispěl právě jako zpětně, že to byl dobrý film. Já vám přispěl, ale už to natočil. No to nevadí, vemte si moje peníze, tak. Dotaz, co chtěl Brida říci? K tomu se ještě dostaneme, to bych si schoval ještě. Jako až perličku. Všichni zmizíme. Perličku na závěr, s důrazem na slovo perlička. Chci se zeptat, jak dlouho hrál Drda Old Republic a jaký má na to názor teď? Stručně, pokud by to šlo. To dodáváme dlouho, já teda slušně. Nevím, dva měsíce, tři měsíce a bavilo mě to a pak mě to bavit přestalo. Stručně. To je krásný příběh. Pořád je to hezčí love story než stmívání. Tak, hrajete někdo z vás Dwarf Fortress? Ne. Zkoušel jsem, abych byl jako hardcore a prostě vyzkoušel si teda, co je to, o čem prostě mluví ta komunita okolo. A zjistil jsem, že je to prostě jak dešifrovat Matrix, takže prostě... Zkoušela, plakala, nezvládla. Něco. Stručně řečeno, přesně takhle. Zkoušel jsem i nějaký grafický nadstavby a... Nepomohlo. Já jsem se teda neodvážil, jakkoliv je mi to velmi sympatický ten projekt. Jsem asi zničený konzolema. A Johnny říká, že mnohem lepší je Dungeons of Dreadmore. Protože je to pro... takový jednoduchý lidi, nevím, jestli naraží na vás, na sebe. Prej na sebe, on je takový skromný. Tak. Já zatím nevidím žádný... vidím tady nějaký nový dotaz. Jestli jsme někdo hráli Guild Wars 2 a co na to říkáme? Bohužel... Já jsem hrál Guild Wars 2 a já se na to těším. Dokonce. A hrál jsi za blinkáře nebo sekerníka? Já už nevím, ale... Hrál jsem v obě dvě ty víkendové bety a přišlo mi to jako, že... Už ne. Petře, vem si ten mikrofon, tak to se bude tak špatně stříhat. Nebo si sedni tady... Je to pořád, ale... Přisedni si k někomu. Pojď si sednout k němu a můžeš se k němu... Vodu, rum? Ne, nemůžu, to bych to... Ale vodu, potřebuji vodu. Vodu, Petře, vodu, děkuji. Tak Petr jde pro vodu. Já se na tu hru těším. Aspoň nebude mluvit chvíli. Protože to je zase další titul, který prostě, o kterém se zase říká, že to je ta hra, která by mohla sesadit to vovko z toho trůnu. A ono se to asi zase nestane. Ale ten potenciál, který tam je, tak mě přijde zajímavý. Líbí se mi ty lokace, mě škrábe v krku. Tak zatímco Karla škrábe, až dojelo, ty zatímco Karla škrábe v krku nějaká kurva, tak prosím vás, nevíte, jestli jde pokračování Vanquish? Venku? Ne, myslím, že jako Aston Martin Vanquish. Většina pokračování vychází vevnitř, ne někde. A hle, znáte... Tak.
To by mohla být znělka, nebo prostě... Polnice volá do boje. Já se omlouvám, já jsem si dnes ráno zapomněl vzít zirtek. Tak, to zní jak nějaká směs EVE Online. Petře, teď si možná ten mikrofon na chvíli fakt půjč, protože respektive, když tak odpověste někdo jiný, kdo byste věděli, ale Amaron se ptá, jestli Dungeons of Dreadmore je podobný Dwarf Fortress a o čem to je? No o čem to je? Je to roguelike. Je to prostě podobný typ hry, že jo? Akorát místo ASCII znaků tam prostě máš normální jako pěknou komiksovou grafiku a jak říkám, je to jednodušší, ale mě to docela bavilo, teda jako musím říct. Je to prostě úplně stejný typ hry, roguelike, akorát méně hardcore a je v tom grafika. Všechny jednodušší baví Petra Poláčka. A to když no, já jsem to říkal, že to je pro jednodušší lidi, jako pro mě. To je celý. Eso peso. Kdy bude další speciál, Petře? Další speciál? To nevím. Nevíme, nemáme žádný teď. No hlavně, až na to bude nějaký jako hodný titul. Že? No jasně, a což teďka nic... No tak teďka nic moc jako v zásadě není. Jako já to vidím někdy na podzim, jeden, dva možná jako střínem, tam toho Matroše bude docela dost. No jasně, my vydáme nový King's Bounty, že jo? Jo, to bych ale udělal. Ty vole, vy jako... vydáte velký kulový. King's Bounty vyjde. Tyjo. Pokračování jako plnohodnotný? No ne, další datadisk. Datadisk, takže tak, že jo. Ty vole, kdybychom byli JD, vole, tak řekneme, vlastní zpráva, slyšeli jste poprvé, vole. Exkluzivně. Exkluzivně. Ano, ohlášení. No to jsou titulky jak z blesku. Je JD Highlander? Highlander? Jakože there can be only one? No asi jo. Já si myslím. Jako. Tomu nerozumím. Nevím, kam šel Martin. Sounds like someone se na tohle ptá, jestli jako nebude speciál Max Payne, o kterém jsme tady uvažovali. Nebo vy teda, já ne. Max no Payne. Hele, jde zpátky. A nechceš ne. Odpovědět? A nechceš odpovědět? A to jsem se teď ptal. Ale všimli jste si... Vyhejbá se z odpovědnosti, šéf redaktor. Počká, to uložím. Jak vlastně Games.cz sází na to zaměstnávat a mít tady lidi, kteří jsou potomci někoho slavného. Grigarin, Poláček, pradědeček, Co to je, vole? Muži v offsideu, drda. To je pravda. Bach, drda, to, ano. Jo. A olejník? No nic, olejník. Já tu nejsem zaměstnaný. Já taky ne, ale olejník nic. Olejníkovi došel včera volej v Německu. No to došel. No. Karle, je tady dotaz na tebe. A já bych tě poprosil v mým zájmu, jestli jsem ti aspoň trošku za to stojím, abys to zkusil okázat bez spoilerů. Co říkáš na konec Mass Effectu 3? Nic. Tak děkuju, to bylo myslím velmi, velmi výrazný. Ještě teda tady je zmíněný Dobrovský, samozřejmě jako další z potomků slavných. A ten Max Payne, Petře? Hele, Max Payne, asi to nestihneme úplně, jako, respektive takhle. Podle mě to za to fakt nestojí, já nevím, proč bychom dělali speciál o Maxi Payne. Teď už jako počkej, od té doby... Jak poslavnej, kdy vymyslel akorát slovníky jeho pradědeček. No nevíš, a od té doby jako s Pavlem mám prostě... Dlouho trvalo, než jsem překonal svůj osobní problém kvůli mému. A mimochodem Josef Olejník, jak nám tady správně píše Blackhand, tak to taky není jen tak jako... Ale tak můj pradědo byl akademický malíř, například. A olejomal by dělal. Tak jako, pochopitelně. Vlasy na to máš. Podle jeho příjmení se to říká olejníkomalba. Tak. Hele, k tomu Max Payneovi jenom teda. Jednak už je to docela dlouho od té doby, co ta hra vyšla. Druhá věc je, že jsme se, ano, chystali jsme se na to, ale nebyl na to prostě čas. A třetí věc je, že teď si myslím, že to fakt nemá smysl jako vzhledem k tomu, jaká ta hra je už. Já říkám, že je špatná, ale nestojí to úplně za to. Já jako si myslím, to, dělat. Za to úsilí, který bohužel je poměrně velký u toho speciálu, tak to fakt tahle hra nestojí. Já to kvůli tomu rád nebudu. Teda jako. Credence nám tady navrhuje Assassin's Creed, což myslím, že je z titulu. To je určitě jedno. Respektive série. Jo. A ještě tady... Pideboy se ptá, jestli jsme objevili něco dobrýho na Androidu. Já můžu říct, že jo. Já když jsem letěl na E3, tak jsem měl sebou Maxe Payna, je to remake prvního dílu 1:1. To mě zabavilo opravdu na hodně dlouhou dobu. Ale jako zase, je to Android, takže jsem nejdřív musel přijít na fíglo, jak prostě způsobit to, aby ta hra nepadala. Mm-hmm. Takže tam jako můžu hodit do placu radu, vypnout živej wallpaper, dá tam statické a potom ta hra běží tak, jak má, ale jinak prostě z 13-hodinového letu jsem se 3 hodiny zabýval tím, jak prostě tu hru nastartovat tak, aby držela. A já k tomu dodám jediné, oh yeah.
Ideální jo, platformu. Jako je to tak, no, prostě Android. A takhle to bude platformu. Vážení, to je ta vaše skvělá konzole. Vlastně ten začíná zabírat. Tak, já se podívám na chat, jestli tam bude budete někdo zkoušet tu novinku od Rovia, co teďkom vydali včera nebo předevčera. Ten Alex, nebo jak no. se to jmenuje? Já mám averzi vůči Angry Birds, takže no. prostě... Já to nechám na tvojí dětek. Ani ne. To pak přepíšeš, co k tomu říkali. Oui. Je vlastně likvidování Francouzů. To je dobrý, ty vole. Cože? Likvidování Francouzů. Jasně, to je určitě super. Byly tady dva dotazy, které se týkají Battlefieldu. Jednak, co říkáme na tu čtyřku, na to nějaký ty šaškárny kolem toho. A jestli hrajeme nějaký multiplayerový střílečky, například Battlefield. Ale já nevím, co všichni kolem toho Battlefieldu jako blázně. Oni jako řekl, ano, bylo úplně jasný, že prostě Battlefield 4 bude, protože oni už kdysi řekli, teďka budeme střídat Battlefield a Medal of Honor, takže jeden rok bude to, druhý rok bude to, já nevím, co prostě všichni jako řeší. Já tyhle hry nesnáším. Ale tak jako prostě je to dva roky od sebe, Assassin's Creed vychází každý rok, že jo? Jo, jako prostě hele, jestli budou chtít dál hrát mulťák trojky, tak já jsem si 100% jistý, že prostě ty servery minimálně nějaký jako privátní prostě poběžej hráčský. Já přiznávám trojku jo. hraju, baví mě. O tom jsem přesvědčený. Jako mě na těchto hrách vadí ten propagandistický akcent, který v tom já cítím a prostě já to myslím. A druhá věc je, že já myslím, že ty taky. Ale tak jako za multiplayerový střílečky moc nehrajem. Tak jako. Strašně rád, hrál si pamatuju, když jsem čet recenzi na Battlefield 2 na britském Eurogameru kdysi dávno a úplně jsem si říkal, ježiš, tohle bych si zahrál, tohle bude tak skvělý, když tam ten tým funguje, když je tam ten velitel a tohle a ty lidi se spolu pohybují v nějakým v nějaké ale... prostě jednotce, jenže pak prostě přijdeš do té reality, kde hraješ s bandou totálních retardů. Ale jako jasně, jako nemusíš. Když se, ale musíš investovat čas do toho, aby si našel nějaký klan, nebo aby si našel tu komunitu. A to je něco, na co prostě čas nemám. Já jako hraju, nebo naskočit chci si zahrát spoustu jiných her, naskočit a zahrát. A bohužel, jakkoliv mě jako multiplayerový střívečky docela baví. A proto si já jsem zahrál, jsem prostě tunu času jsem strávil v deathmatchi a v kooperaci Duke 3D starýho, že jo. Ale prostě teď nemám čas na to hledat hráče, se kterými mě to bavilo a to je prostě, to se vztahuje na ty onlineovky prostě většina, ne spoluhráčů, většina prostě tam těch tý výplně, co tam je, toho křoví, tak to jsou prostě, já nemusí to být nutně retardě, ale jsou to lidi, kteří tu hru hrajou úplně jinak, než bych ji já si chtěl užít. Prostě procházka, pijánko, přečíst si knížku. Přesně, zaměřit, sednout chcete. Si v lotro někde, dýmku, viď, pokecat tak si. Tak to je druhý extrém. To chápu, že Battlefieldu nejde úplně tak dobře, no. Já obecně nesnáším lidi, takže to je pohodlý. Jo, to je druhá věc. Tak tam jsou aspoň jenom virtuální, to je trošku snesitelnější. Ne, není to. Ne? To je to ještě horší. Proto banuješ potom takový ty, i ty dobrý lidi, jako jsou korektoři. Ne, to nejsou dobrý lidi. Daisy bych si dal uživateli, tady nám někdo navrhuje uživatel, jestli máme dát Daisy, ale já nemám armu. A mimochodem Daisy. Mimochodem to můžeš. Jestli je tam Smakey. Smakey tam není dneska, člověče. Není. Tak to je možná proto, že chystá ten článek o Daisy, který bude od něj a od jeho kamarádu a myslím, že bude velmi povedený. Jestli jde hrát na free armě, tak super, ale nemám čas se tím zabývat, musím spíš dělat spoustu na... věcí, jako třeba točit Petrovi video recenzi zjedených her. Víš. A Daisy se čte Daisy, to můžu potvrdit, protože jsem teďka nedávno překládal rozhovor s tím chlapíkem, co Daisy dělal, který má příšerný australský přízvuk. Teda, krásný, ta australská angličtina je suprová. Je suprová, na překlad je to trošku za trest, protože musíš zkoušet, teda musíš se snažit rozšifrovat, jestli teď nenapadá bohužel žádný adekvátní příklad, ale prostě díky jeho výslovnosti některý anglický slova zní jako jiný anglický slova. Protože mluví hlavou vzhůru. Ještě navíc, přesně tak. Co jsem chtěl říct? Asi, že ten rozhovor je super a že se na ně podívejte až ho Petr vydá. A, což mi připomíná, že tě ho mám nakopírovat, protože já bych byl schopný už odejít, dát si toho ruma, zmizet. Ne, to tady budeš ještě hodinku, tak jako. Budu, no, já pak mám, ty vole, ježišmarja, 6:45, tak poslední otázky, já mám domluvenou nějakou schůzku. A, s kým? S kamarády, s kolegy. S jakýma? S klukama, co hrajou Guild Wars. Takže poslední otázky. Nevíte, kdy se má objevit něco konkrétního o Wii U, píše Spideyboy, jako hardwareový specifikace, jestli to bude podporovat nový Unreal Engine a tak dále, a jestli, a týhle tomuhle nerozumím, jestli po E3 můžete soudit? Děkuju. Tak jestli tam poběží Unreal Engine, to hlavně neřekne Nintendo, ale asi jo, asi to bude schopný rozběhnout, ta konzole.
Nicméně, vzhledem k tomu, že se obecně předpokládá listopadový vydání té konzole nebo jako zání prodeje, tak bych někde kolem Gamescomu, ale ne na Gamescomu, kde Nintendo nebude, čekal nějaký bližší informace, nebo na začátku podzimu někdy v září. Nintendo každopádně jede cestou svých vlastních akcí, chce to zaměřovat spíš na uživatele, takže jako nebude pravděpodobně říkat novinářům nic, co by neřekla hned i jakoby veřejnosti. Takže takhle nějak na začátku podzimu, na konci léta bych to čekal. Velmi stručně odpovím Heinu, který se ptá, kde je Dobrovský. Pavel je v rámci našich hranic, naší země, ale běhá po lesích. A dokáže zachránit. Přece se na mapy. Je někde u Dobromyšlín, nebo co to říct? A třeba Dobromyšlín, ale tam se dělá čtyřlístek, viď? Napráskáme ho, je někde u Náchoda. Takže... Náchoda. Ano, to je to samý. Takže můžete nasadit chody a psy. A práskneme, Pavlo, co tam dělá? Ne, nepráskneme. Já bych ale chtěl. Já bych to ne, to si chtějí, ale to nedělej. Proč? Protože já jsem to řekl. Já bych chtěl napráskat za věci tady a slíbil jsem, že to neudělám. To pak zavedeme to tabu. Z posledních otázek, kdo všechno jede na Gamescom, uděláme nějakou změnu oproti E3. My jsme tady zmiňovali, že Gamescom ještě rozbírat úplně nebudem, ale kdo všechno jede na Gamescom, asi všichni pojedou na Gamescom. Ne? No, já nechci nic slibovat, jako bylo by ideální, kdybychom jeli takhle jako všichni. Já to ale jak jsem říkal, v zásadě skoro všichni, co jsme tady, ale fakt to není to slib, protože jsme to ještě neřešili, nejdřív se musím vyřešit. Musím bojovou poradu, já jsem se ještě zaregistroval. Jednak bojovou poradu, ty se zaregistruj, co nejdřív, prosím, dělej to s tím. Já jsem chtěl dneska právě tady odsadit, víš, abys mi dal nějaký credentials, který tam já pošlu, jakože podívejte. To, co máš z minulého roku, ne? Ty nemám už nic. Jo, dobře, každopádně, jako fakt to není finální, nechci nic slibovat, protože nejdřív musíme tady udělat finanční rozvahu v rámci firmy a tak dále, podle toho se to bude vyvíjet. Ale ideálně, když tady pojedeme jako v zásadě. Všichni, co jsme tady, kromě Honzy, který nepojede s náma. Ale bude moc zneužívat, ne? No, já sice nejedu vyloženě s váma, ale určitě se tam uvidíme. Ale bohužel seš tam s náma, ať chceš nebo nechceš. Já si myslím, no jasně, vy si tam zase uděláte svoje stanoviště bojový. A... Předsunutej, tak, ne, takový ten výškový tábor, že? Ale dodnes... No záleží, bych řekl skoro i základní. Dodnes na Petra vzpomínají lidi z Tripwireu, který dělali Red Orchestru a jeho jméno se tam nesmí zmiňovat v souvislosti s tou... Šéf vývoje Tripwireu. A pozor, tady byla otázka na nějakou historku od Karla z 1C, tak jestli to můžeš spojit tady s tímhle. Zvracel no, ale beze mě teda, jako jo. Ty křížev o půlnoci. Tohle to bylo po... Po té, co Petr Poláček dorazil na náš stánek, přinesl několik litrů své slivovice, tak ráno Jan Olejník vylezl z pokoje a řekl, ty vole Karle, a musím říct, že v hotelu byla velmi malá, byl velmi malý sprchový kout. Bylo to takový intimní. A pověděl, člověče, on ten záchod není tak špatný, můžeš tu blít a srát zároveň. To jsem neřekl, to jsi vymyslel. Takže tvrzení proti tvrzení, něco jako Kalousek a Lesy. Liberix se ještě ptal, já už jsem teda dotazy uzavřel, dojíždím to, co tady zbylo, jestli by šlo na Games přes RSS přidat možnost sledovat jen články od konkrétního autora. Hele, zeptám se na to. Já teda mám takovej pocit neblahej, že svýho času mi nějaký můj člověk, který mi teď asi volá, aby mě zarazil, pardon. No, vydat. To byl blinkář. Tak mi vyrobil RSS kanál na mý články. A ale dá se to, můžeš si to udělat, ale já se to zeptám. No, jakoby takhle. Můžeš si momentálně vylistovat podle jména články toho autora, ale není tam na to RSS žádný, teda podle mě. Ale já se zeptám na to tam našeho gurua, jestli by to tam šlo nějak naákovat. Tak, a jestli se nepletu, tak tím jsou i ty zbylý dotazy vyřízený, tím pádem si už jenom vyhlásíme minulou soutěž. Mm-hmm. Děkuji. Minule jsme soutěžili o... Co to bylo? Tričko Tera? Pamatuju si to správně. A ptali jsme se, jak se bude jmenovat ta konzole Uja na Slovensku. Ujo. Pokud ji tam vydají, bude se jmenovat Ujo. Děkuji, Petře. A... Haluška. Ujo, právně odpověděla a vylosovaná byla Boža Burdová. Takže Božo, gratulujeme ti. To je reálné jméno, jo? Není to nic vymyšleného, prosím. Takže vás. Na konzoli Uja bude slovenská hra Chalan Wake. Ha, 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 ha,
Wake. Tak. Ty vole. Na jeden z nejlepších vtipů v historii podcastu. Ty vole, já mám prázdno. Ty máš prázdno, Ježiši Maria. Já jsem se, že ty řídíš, ty jo. No, tak teď už ne, ty jo. Teď už auto řídí mě. Takže na chalana Wakea. Jo, jo. Někdo chcete body u policie, zavolejte. To je strašné.